Dobrý den. 27 dní zbývá do sněmovních voleb v Česku, které rozhodnou o tom, kdo této zemi bude dál vládnout, kdo ji bude vést a taky, které strany a která hnutí budou zastoupená v poslanecké sněmovně a budou rozhodovat o přijetí nebo naopak nepřijetí nejrůznějších zákonů. Začíná další z živě vysílaných předvolebních debat politického spektra. V nich vám postupně v sestupném pořadí podle čísel vylosovaných jim státní volební komisí představujeme politická hnutí a politické strany, které se v reprezentativním průzkumu celostátního volebního potenciálu na přelomu srpna a září neumístili mezi prvními deseti a neúčastní se tak tematických debat vysílaných rovněž Českou televizí. Dnes je tedy v předvolební debatě politického spektra řada na těchto stranách, těchto hnutích a těchto jejich reprezentantech. Ve studiu vítám, našimi hosty jsou Michal Klusáček, předseda České strany národně sociální, dobrý den. Dobrý den. Miroslav Sládek, předseda Sdružení pro republiku republikánské strany Československa, dobrý den. Pavel Makovec, jihomoravský volební lídr politické strany Dobrá volba, dobrý den. Dobrý den. František Matějka, předseda politického hnutí Referendum o Evropské unii. Dobrý den. Dobrý den. A diváci, vidíte, že ve studiu je připravený a prázdný ještě jeden pultík, je rezervovaný pro hnutí Česká národní fronta, které bylo pozvané, ale sdělilo, že po poradě žádného svého zástupce do této živě vysílané debaty nevyšle. Prvním bodem našeho programu je minutové představení. V úvodu budete mít každý přesně jednu minutu, bude odpočítávaná, abyste se prezentovali, abyste představili vaši stranu, vaše hnutí a to základní, s čím do voleb jdete. Zachováme úvodní pořadí, pak už ho budeme měnit. Tedy na úvod pan Klusáček a Česká strana národně sociální. Česká strana národně sociální ve své volební kampani především vyzývá občany, aby volili politické strany podle programu. Aby si buď nastudovali volební program, nebo aby využili volební dotazník CZ nebo volební kalkulačku CZ a uvědomili si a zjistili, co která strana prosazuje a podle toho volili. Česká strana národně sociální ve svém programu klade především důraz na českou neutralitu. My chceme vystoupit z NATO, chceme vystoupit z Evropské unie a jako dalším bodem našeho programu je posílení demokracie u nás. Demokracii u nás podle rozežírají nevládní a neziskové organizace, které se v politice angažují, ačkoliv jsou nevolení. A na to my ve volební kampani upozorňujeme a chceme postavit nevládní neziskové organizace, které se míchají do politiky mimo zákon. Tečka, minuta vypršela. Další minuta je připravená pro Sdružení pro republiku, republikánskou stranu Československa a Miroslava Sládka. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Předpokládám, že Sdružení pro republiku, republikánskou stranu Československa ani sám sebe představovat nemusím. Jde tady o to, že když dnes jedete po republice, vidíte plno billboardů, na nich krásná hesla. Ale pozor! Jsou to hesla ukradená z republikánského programu a jsou to hesla, která žádná z těch politických stran plnit nechce. Vždycky před volbami s těmi vyjedou a po volbách samozřejmě nedělají vůbec nic. Já jenom pro informaci pro ty starší, pro ty mladší si to najdou na internetu. Snížení platu poslanců ministrů 1992 z dílny republikánů. Zrušení senátu 95. Zemské uspořádání Čechy, Morava, Slezsko, odvolatelnost politiků, prokazování majetku 1990, zrušení soukromých exekutorů z toho novějšího 2010, zjednodušení zákonu o čistá od skorumpované justice. Minuta vypršela, na další bude čas v dalším průběhu. Strana Dobrá volba a jeho moravský lídr strany Pavel Makovec. Minuta. V těchto volbách kandidují sám za sebe a hlavně za své blízké, přátelé a známé. Prioritou mého programu je dosažení rovnosti všech občanů před zákonem a před soudy a taky rovnost občanů v těchto volbách. Česká televize neplní svoji zákonnou funkci veřejné služby, dává daleko větší prostor těm takzvaným tradičním politickým stranám, jejichž programy všichni dobře známe a taky známe, jak plní tyto volební programy. Já bych byl pro, aby stejný prostor dostali i ostatní strany a hnutí. A
Chtěl bych mít alespoň stejný prostor ve vysílání, jako má pan Sobotka, pan Babiš, pan Okamura, anebo Zaorálek, anebo Kalousek s Fialou. Děkuji. Děkujeme, vypršela minuta. Snad jenom získejte dostatečný počet hlasů a budete mít zastoupení ve vysílání větší. Víc v příštích volbách tomu určitá. Další minuta pro Františka Matějku, předsedu Hnutí referendum o Evropské unii. Prosím. Vážení občané, hnutí referendum o Evropské unii má číslo 19. Chceme pryč z Evropské unie a podle všech průzkumů, které jsou k dispozici, jsou nás miliony v České republice. Říkají, že vám nesvěří rozhodnutí v referendu o takové věci a mají strach z toho, že byste rozhodli jinak, než si přejí. Pojďme prosím společně z těchto voleb udělat referendum o Evropské unii. Nejenom já bych si přál, aby z České televize jednou byla slyšet tato zpráva. Přerušujeme vysílání a přicházíme s naléhavou zprávou. Právě jsme obdrželi informaci, že česká vláda odeslala po svém dnešním jednání Evropské radě tento dopis. Citujeme. Vláda České republiky na základě vůle občanů vzešlé z voleb v roce 2017 tímto dává Evropské radě na vědomí, že Česká republika využívá svého práva podle článku 50 Lisabonské smlouvy a vystupuje z Evropské unie. Jestli prosím chcete totéž, zapomeňte na všechno ostatní a přijďte s lístkem číslo 19. To ostatní počká. Děkuji. Tak, tečka, děkuji a chválím. Všichni jste dodrželi minutu. Konečně hnutí Česká národní fronta sice se odmítlo živé debaty zúčastnit, ale do této části pořadu nám poslalo následující minutové prezentační video. Tak se na něj podívejme. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Vrba a jsem jedním ze zakladajících členů hnutí Česká národní fronta. Rád bych vám v krátkosti představil tři hlavní body našeho volebního programu. Prvním bodem je vytvoření ministerstva podvodu u nás v Ostravě. Toto ministerstvo by mělo evidovat, řešit a vyřešit všechny kauzy na ostatních ministerstvech nebo jejich organizacích, které pod tyto ministerstva patří. Druhým bodem je poměrové rozdělení ministerstev z Prahy do krajských měst. Jinak bychom tímto krokem posílili zaměstnanost v daném regionu, dále odpovědnost každého rezortu by přišla do rukou občanů v daném kraji a nakonec bychom tímto krokem přetrhli dlouholeté vazby na těchto ministerstvech panující. A třetím bodem bychom chtěli zavést elektronické volby a tím umožnit hlavně mladým lidem účastnit se politického života a činit zásadní rozhodnutí. Omlouvám se, že nemohu být přítomen ve studiu, ale zatím jsme malá regionální organizace působící pouze v Moravskoslezském kraji zatím. Takže děkuji za pozornost a nashledanou. Tak nasleduje druhé kolo jakýchsi doplňujících úvodní kolo rozšiřujících otázek a odpovědí otázek z mé strany. A měníme pořadí, tedy pan Matějka, referendum o Evropské unii. Vy jste donedávna byl místopředsedou strany Svobodných, vůbec ve vedení hnutí referendum o Evropské unii jsou lidé ze strany Svobodných. Proč jste z této strany odešli? Proč jste se ze Svobodných vydělili? Já pevně věřím, že se budeme věnovat tomu, co představuje referendum o Evropské unii. A mimo jiné je to i tato otázka. A pokud to pro vás je tato otázka, tak jsme se v dobrém rozešli z toho důvodu, že jsme každý viděli jiným způsobem možnost zisku politické moci v České republice pro prosazení těch opravdu nejdůležitějších věcí. Pro nás je to nejdůležitější to, co je v názvu našeho hnutí a zcela bez pochyby všechna ostatní témata počkají. A to je všechno, co bych chtěl. Ano, já vám děkuji, prosím, pan Makovec. Děkuji. Podle zprávy z 2. srpna, přineslo ji mimochodem například Echo 24, vaši stranu, již předsedá tedy bývalý místopředseda TOP 09 Pavol Lukša, podporuje známý slovenský miliardář Pavol Krúpa, vlastník finanční skupiny Arca Capital. Je to tak, v čem ta podpora spočívá a jak a čím je pro vás toto spojenectví důležité? Ta podpora spočívá v tom, že pan Krúpa finančně podporuje tuto stranu, finančně podporuje kandidáty této strany a v podstatě ten hlavní důvod je v tom, že pan Krúpa měl několik biznisových záležitostí. A ukazuje se, že bez politické podpory není možné dotáhnout některé tyto biznisové projekty do konce. Mm-hmm. Nejdůležitější jsou takové dva projekty, jestli mi dáte. No, tak stručně, abychom nestáhli. První kauza je známá kauza OKD, kdy všichni víme, že pan Bakala si odnesl z této země 125 miliard korun a když pan Krúpa chce, aby část těch peněz se dostala zpět,
tak zažalujeme pana Bakalu všude možně. Z Bruselu se obrátí na Českou republiku, aby podpořili tuto žalobu. A Česká republika, pan Sobotka řekne, to je, pan Krupa se mýlí, nám tady těch 125 miliard nechybí. To bylo všechno legální. A druhá taková kauza je kauza Agrobanky. Jestli pamětníci znají, že taková byla banka Agrobanka, která se dostala do nucené správy, tenkrát nějaký pan Tykač to tam bačoval, a dosadila tam bankovní rada České národní banky nuceného správce. A nucený správce tu banku rozdělil na dvě části a tu zdravou část si koupila GE, General Electric, to je taková velká americká společnost, ta si to koupila za 300 milionů korun. Česká národní banka, aby si jim dobře podnikala, tak jim dala 20 miliard a oni si potom podnikání, abych to zkrátil, vyplatili si 20 miliard na dividendách a za 35 miliard korun toto prodali. A my zase, nikdo se k nám nepřipojil, čili pan Krupa chce, aby se připojila i vláda České republiky a ministerstva k žalobě na GE, aby část těchto peněz, které byly vyvedeny z naší země, se vrátila občanům této země. Děkuji. Pan Sládek, sám jste to zmínil, v 90. letech jste byl známým politikem, v roce 92 poslancem federálního shromáždění, pak v letech 96-98 poslancem poslanecké sněmovny. Loni jste svoji stranu obnovil v původním názvu. Čím je politik Miroslav Sládek roku 2017 jiný od politika Miroslava Sládka 90. let? Tak nejenom já, ale všichni republikáni jsme stále stejní. Protože to, co jsme řekli právě na začátku 90. let, dneska vykrádají všechny politické strany, ale bohužel jenom vykrádají, jenom hesla, ale vůbec to nehodlají realizovat. Takže já jenom dokončím ten přehled. Zjednodušení zákonu čista od zkorumpované justice, 94, referendum, 1992. Radikální omezení přistěhovalectví 1991, sociálně citlivá bytová Pane Sládku, politika. Neměli zrušení... bychom se věnovat minulosti, zaměřme se na to, co nás čeká. Já se nevěnuji minulosti, zrušení koncesionářských poplatků za Českou televizi. A proč? Tady pan Klepítko prohlásil, že se máme snažit, abychom se také dostali do parlamentu a potom, že můžeme realizovat tu politiku vážení. Politika je závislá také na reklamě. A jelikož Česká televize dělá reklamu jenom svým koňům, které protěžuje, se kterými má stejné názory, no tak se nedivme tomu, kdo má reklamu, má větší šanci. Tak myslím, šanci. Že vaše přítomnost tady ve studiu je nejlepším příkladem toho, že tomu tak není, že Česká televize dává prostor všem stranám. Dobře, vážení, pan Klusáček, politické strany, které jsou tady desítky hodin Sládku, a politické strany několik minut. Dejte prostor dalším. Pane Klusáčku, na titulní straně vašeho stranického webu České strany národně sociální je vaše detailní fotografie. Dominuje jí vaše gesto. Palec nikoliv nahoru, vítězně například, ale palec vodorovně. To má znamenat co? To znamená to, co jsem zmiňoval. Aby lidé rozhodli, co chtějí a co nechtějí. Aby dali palec nahoru programovým bodům, které chtějí, a palec dolů programovým bodům, které nechtějí. Tak, děkuji vám. Jdeme na první společné téma zahraniční politika, a sice zahraniční politika Česka a ukotvení Česka ve spojeneckých vztazích, tedy Česko a Evropská unie. Jak se vám líbí postavení Česka v Evropské unii, co by jistého rebela, věčného potížisty, který si Evropskou unii s výhodami člena drží tak trochu na distanc? Je to ta správná pozice? Naše pozice v Evropské unii není správná od doby Lisabonské smlouvy. Do Evropské unie jsme vstoupili na základě referenda, kdy se obyvatelé vyjádřili pro vstup do Evropské unie. Ovšem během hry byly kardinálně změněny pravidla a od doby Lisabonské smlouvy je naše účast v Evropské unii pro náš stát a naši budoucnost nežádoucí. Prosím další pánové. Pan Makovec třeba? Tak co se týče zahraniční politiky, my podporujeme jak členství v Evropské unii, tak samozřejmě v členství v NATO. Chceme rozvíjet spolupráci v rámci Vyšehradské smlouvy a Vyšehradské skupiny, ale samozřejmě ty podmínky by měly být rovné. My se domníváme, že přístupové podmínky také byly vyjednány při vstupu do Evropské unie, kdy to vyjednával nějaký takový Kinder management v čele s panem Teličkou, byly maximálně nevýhodné pro naši zemi. A dneska to vidíme na konkrétní situaci, jak jsme vlastně
méně cenou zemí v rámci Evropské unie. Skutečně z nás se stala novodobá kolonie. Naše země vyváží, každý rok odchází 300 miliard korun na dividendách a dalších minimálně 600 miliard korun si ty ostatní firmy odvedou daňově optimálním způsobem. Takže vemte si zemi, kde každý rok vymačkáte jeden bilion, 1000 miliard. A to jsou peníze, které chybí ve zdravotnictví, ve školství. Naše školství, to je na samostatné téma. Ty peníze chybí na penzijní reformu, ty peníze chybí na dobudování dopravní infrastruktury. Takže jako ano, patříme do Evropy, jsme pro členství v EU, ale za jiných podmínek, než jaké jsou dneska. Samozřejmě mohli bychom tomu věnovat samostatné téma, ale Česká televize nám dává, asi 10 minut jsem dostal, když to přepočítám, takže příště možná dostaneme víc. Jako ostatní v této debatě, pane Matějko? Tak u nás je to asi zjevné přímo z názvu našeho hnutí. Když jsme vstupovali do Evropské unie, bylo to v době zastupitelské demokracie a přesto politici svěřili právo rozhodnout o vstupu občanů v referendu. Mimochodem, málo kdo ví, že to referendum, respektive ten zákon, umožňoval opakovat to referendum, pravděpodobně kdyby nedopadlo úplně dobře. Pravdou je, že přišla Lisabonská smlouva. Já sám jsem hlasoval pro vstup, prosím, do Evropské unie. A to v době, kdy jsme ještě měli právo veta, který jsem vnímal jako pojistku, a měli jsme příležitost, alespoň tak jsem si to myslel, přenést naše zkušenosti ze socialismu a z centrálního plánování do společného projektu. To z toho důvodu, aby se to už nikdy neopakovalo po celé Evropě. Bohužel se to nestalo. Projekt Evropské unie v současné době vnímáme opravdu jako zásadní omezení české suverenity, suverenity a samostatnosti České republiky a považujeme za naprosto klíčové pro tyto volby, aby se lidé rozhodli, jestli chtějí nebo nechtějí v budoucnu referendum o Evropské unii a vystoupení z tohoto spolku. Všechna ostatní témata, na která se dnes budete ptát, jsou totiž, a já to pak vysvětlím, odkázána na to primární rozhodnutí, jestli v projektu pokračovat nebo ne. Pan Sládek. Děkuji. Já bych se k tomu nevracel, ale nebudu přeci podporovat lži v přímém přenosu. Pan Klepítko tady prohlásil, že všechny strany mají prostor, stejný prostor. Když to není pravda, několik hodin pro ty protěžované, abych charakterizoval, co to je Česká televize a jí protěžované politické strany, tak nejlépe to charakterizuje Česká televize uvádí pohádky Miroslava Donutila, pořad pro děti. Pane Sládku, jedna budete odpovídat věci, nebo ne? Jedna z nich se jmenovala Sněhurka a cituji. Pane Sládku, ptám se vás na Evropskou unii. Byla to krásná dívka, měla krásnou tvář, její jedinou chybou bylo, že byla bílá. Co pak to patří do veřejnoprávního média a co pak to patří do programu pro děti? Vážení, pan Sládek odpověděl na téma Evropská unie. Pane Klusáčku, vy k tomu máte nějaký... Pane Klepítko, držte už pusu. Pane Sládku, dovolím si vás informovat, že se jmenuju Klepetko. Já taky respektuju vaše jméno tak, jak zní. Možná by bylo dobré, kdybyste to též dělal i vy. Pardon, ale... Ptal jsem se vás na Evropskou unii. Máte k tomu co říct? Ano, samozřejmě. Tak odpovídejte k věci. Mluvím k věci, k České televizi a k věci. Byli jsme zásadně proti vstupu do Evropské unie, protože když jsme vytáhli hlavu z jednoho chomoutu, nemá cenu ji honem rychle cpát do dalšího, protože nakonec Evropská unie přesně podle našich předpokladů se zvrhla v neomarxistickou organizaci, která dusí, ničí evropské národy a evropské národní státy. Pane Klusáčku. Já jsem chtěl zareagovat na pana Matějku. My se domníváme, že tak jako Lisabonská smlouva byla přijata bez referenda, která významně omezila naši suverenitu, že pokud ve volbách vyhraje strana, která má ve svém programu vystoupení z Evropské unie, že i to vystoupení z Evropské unie je možné provést bez referenda. Na tom se shodujete, pánové? To je jednoduchá reakce. Je to samozřejmě možné provést, tak jak jsem v úvodu citoval dopisem vlády, za předpokladu, že ve volbách zvítězí taková strana, případně koalice takových stran, které budou schopny a ochotny takový dopis na vládě podepsat. Referendum k vystoupení z Evropské unie skutečně není potřeba. To jednání Británie o vystoupení z Evropské unie po referendu odhlasovaném Brexitu, jednání, která vlastně ještě ani pořádně nezačala, už se zadrhávají, tato zkušenost vás neodrazuje od Chexitu?
V žádném případě, a ten důvod je prostý, my jsme v úzkém osobním vztahu s lidmi, kteří kampaň v Brexitu ve Velké Británii propagovali, hradili a účastnili se vlastně celé té kampaně z hlediska jejího provedení. A to, co se dozvídáme v České televizi, bohužel, a nemůžete za to vy pravděpodobně, to, co se dozvídáme z médií obecně o tom, jakým způsobem probíhá jednání o Brexitu mezi Velkou Británií a Evropskou unií, je něco trochu jiného, než to, co je v té skutečné realitě. Evropská unie je ta, která v současné době brání několika jednáním, které už Británie iniciovala a bohužel k ním nedošlo v termínu, který byl původně domluven. A zároveň došlo i k tomu, že některé ty věci, které Velká Británie chtěla v úvodu prosadit, tak velmi pravděpodobně, podle našich informací, k ním i dospěje. To znamená, chystá se tvrdý Brexit, chystá se ta skutečnost, že Británie bude s Evropskou unií jednat nikoli z pozice malého hráče, ale skutečně velkého suveréna. Důležitá, prosím, informace, a ta je obecná. Žádný stát, který se rozhodne vystoupit z Evropské unie, nepotřebuje dvouletou lhůtu k tomu, aby se po zvednutí článku 50 připravila dohoda o vystoupení. Pokud tato dohoda nebude podepsána, členský stát, který vystupuje, nebude souhlasit s podmínkami, tak po uplynutí této lhůty naprosto automaticky padají pro ten vystupující stát všechna práva společná a společné smlouvy Evropské. Dobře, děkuji. Předseda Združení pro republiku chce něco říct? Já k tomu Brexitu jednak by se trochu měl moderátor věnovat tomu, aby někdo nemluvil pořád a tak dále. Mrváte svým časem tomu, na jiná téma. K tomu Brexitu. Brexit nám ukázal jednu věc. Zásadní je nepřijímat euro, protože země, která přijme euro, je natolik svázána, že ten odchod by byl potom daleko složitější. Takže jasné je na základě Brexitu nepřijímat euro, abychom si zachovali šanci vystoupit. Promiňte, euro přijmout musíme, pokud nevystoupíme z Evropské unie. Ano, bylo odsouhlaseno všelidovým hlasováním jako podmínka vstupu. To je přeci jako nesmysl tady to. Do dneška nemáme euro, tak proč bychom honem rychle ho teď museli přijímat? A nejlepší to je, když někdo říká referendum o vystoupení z unie a najednou vykládá, že přijmout euro. Jakmile přijmeme euro, je po nás věta. Pan Makovec a dobrá volba, otázka přijetí eura. Tak já jako profesionální ekonom samozřejmě mohu uvést 100 výborných důvodů, proč euro zavést, a stejně tak 100 dobrých důvodů, proč euro nezavádět. Proč euro zavést, je tu jeden dobrý důvod, protože naši největší obchodní partneři jsou Evropské unie a tam se platí eurem. My jsme v podstatě ekonomickou kolonii Německa a naše Německo prostě náš největší partner platí eurem, takže zavedení eura by výrazně i zlevnilo ty transakční náklady, takže z tohoto pohledu zavedení eura ano. Co se týče samotné lhůty, tak jestliže se bavíme, to není otázka dnešního dne, samotné přijetí eura technicky vezme minimálně 4 až 5 let. Takže pokud se bavíme o zavedení eura, tak pokud některá vláda o zavedení eura rozhodne, tak to nebude dříve než za 4 až 5 let. Takže kdyby ta nová vláda, která vzejde z těchto voleb, rozhodla o zavedení eura, tak tady budeme mít euro nejdříve v roce asi 2024 nebo 2022. Teďkom omluvte mě, nikdy matematika, ty malé čísla nebyly mojí silnou stránkou. Euro je politický projekt, nemá s hospodářstvím vůbec nic společného a slouží pouze jako nástroj k ovládání jednotlivých národů a členských států. Takže přijetí eura je pro nás osobně naprosto neakceptovatelné. Pane Klusáčku, my jsme samozřejmě proti přijetí eura, protože vlastní měna, to je důležitý znak svrchovanosti státu. Stát musí mít možnost platit vlastní měnou, pokud ji nemá, tak je vazalem toho, kdo ty peníze tiskne. My jsme to viděli teď například na politice Evropské centrální banky, která prováděla takzvané kvantitativní uvolňování, což je novodobý název pro tisknutí nekryté měny. A protože Česká národní banka, i když nemáme euro, je v područí Evropské banky, tak naši bankéři také začali tisknout nekryté koruny a za ty nekryté koruny udržovali kurz na nesmyslné úrovni, což samozřejmě poškodilo české hospodářství. Pane Kusáčku, je Holandsko vazalem Německa? Holandsko je v podobné situaci jako my. Větší, horší, protože používají euro. Dobrá, pánové, abychom se dostali... Stručně, velice stručně. Jenom stručně. Jednou z těch výhod
samostatné měny je možnost té samostatné měnové politiky. A to samozřejmě předpokládá, že bude kompetentní Česká národní banka či bankovní rada, což já mám někdy určité pochybnosti o kompetentnosti bankovní rady. Tak, pojďme k dalšímu tématu. Členství v Severoatlantické alianci, někdo z vás už se toho tady také dotkl. To spojenectví z bezpečnostního a mezinárodně politického hlediska. Vám vadí, nevadí, podporujete, nepodporujete? A prosím stručně, abychom to mohli probrat detailněji. Tak třeba pan Matějka začne. Já budu stručný. Máme výhrady některé k fungování NATO. Nicméně nejsme zastánci toho, abychom v tuto chvíli z NATO vystupovali. A hlavně to není podle našeho názoru předmětem těchto voleb. Je důležitější téma, které tak představuje. Pan Sládek? Tady jde především o to, kde je dnes nebezpečí. Odkud je největší nebezpečí? Rozhodně ne z Ruska, takže NATO postrádá svůj důvod, proč vlastně vůbec vzniklo. Dneska je největším nebezpečím Čína, která založila svoji prosperitu, svoji politickou, ekonomickou moc na zlodějnách, na tom, že vykrádala soustavně patenty, prostě devastovala ekonomiku jiných zemí. Tam je největší nebezpečí, takže jsme proto, aby bylo vypsáno referendum o vystoupení z NATO a ušetřené peníze použít na rozumnější věci. Pane Sládku, největším nebezpečím říkáte Čína. Vadí vám blízké vazby prezidenta Miloše Zemana na východ, na Čínu, konkrétně tedy třeba i na Rusko? Pane redaktore, především současného pana prezidenta. Víte sami, že byl jedním z těch, kdo zařídil, abych při poslední volbě Václava Havla strávil volbu prezidenta jako protikandidát na Pankráci. Takže já bych ho nerad komentoval, ale samozřejmě je to velmi ty vazby na Čínu, to prolínání Čínou, taková rakovina, to je vlastně chyba, které se dopouští současný prezident, tak jako kdysi třeba Václav Havel zničil náš zbrojní průmysl, který dneska mohl fungovat a podobně. Ano, je to chyba. Musíme spolupracovat jako rovnocenní partnery. Partneři se všemi zeměmi, ale takové ty přílišné vazby na Čínu jsou katastrofální, protože od Asiatů nelze očekávat nic dobrého. Česká strana národně sociální klade důraz na to, aby v naší zemi byl mír, a domníváme se, že naše účast v NATO je rizikem pro mírovou budoucnost naší země. To znamená, Česká strana národně sociálně pro vystoupení z NATO. Ale pane Klusáčku, pokud by Česko vystoupilo ze Severoatlantické aliance a muselo samo se starat o svoji obranu a bezpečnost, nebylo by to dražší? Tady nehraje otázka, asi by to bylo o něco dražší, ale tato otázka není správně položená, respektive je položená, je položená tak, jak je položená, ale obrana, cena obrany není na prvním místě. Česká neutralita je řešením pro situaci, která je v současné době na mezinárodní scéně, kdy z monopolárního světa přecházíme na nějaký tripolární svět, a účast v jednom bloku, který je velmi agresivní, je pro nás nevýhodná. Asi je dobré podotknout, prosím, že Česká republika je v situaci, kdy ve skutečnosti armádu v podstatě už nemá. Tak ano. Abychom si to uvědomili. Pan Makovec, ano. Děkuji za slovo. Já, jak už jsem uvedl, my jsme pro zachování našeho členství v NATO, to je jediná garance dneska v tom světě, jak existuje naší bezpečnosti, ale jsme pro vybudování skutečně bojeschopné armády, která je schopna v podmínkách, v jakých žijeme, našeho území zajistit obranyschopnost naší země. Jsme i pro obnovení základní vojenské služby. Myslíme si, že ne samozřejmě v té podobě, jak jsme to znali za starého režimu, ty nesmyslné 2 roky, ale v podobě, aby se občané naučili jednak ovládat zbraně, ovládat základní, ať už je to pistole, samopál, kulomet nebo jezdit s tankem, aby občané i věděli, jak se chovat v případě konfliktu, jak se zachovat, a abychom i podpořili český zbrojní průmysl, jak to tady i zaznělo. Takže určitě ano na to a vlastní silně bojeschopnou armádu. Tak vy dva jste se toho, pánové, už trošku dotkli. Pan Matějka říká, Česko vlastně fakticky podle něj nemá armádu. Pan Makovec mluvil o tom, že jsou pro zavedení
povinné základní ano. vojenské služby. A na to se vás chci ptát. Jenom bych to rád uvedl výsledkem průzkumu agentury Median, dělaného v srpnu pro Českou televizi. Tam to vychází zhruba na třetiny, asi 32% obyvatel Česka je pro zavedení vojenské služby v původním rozsahu, 38% pro její zavedení v jiné podobě a 29% říká raději ne a je pro profesionální armádu. Mimochodem, ještě taky třeba Švédsko od příštího roku znovu zavádí povinnou vojenskou službu pro malý zájem o službu v profesionální armádě. Tak dost ode mě k tomu. Pane Sládku, republikáni, republikánská strana jsou pro obnovení základní vojenské služby nebo aspoň třeba povinného vojenského výcviku? Za prvé, profesionální armáda a tu doplnit vycvičeným obyvatelstvem, řekněme půlroční výcvik pro muže i ženy, omlouvám se, že nám dopředu, no ale je rovnoprávnost, s tím, že po absolvování takového výcviku by občané měli ty pěchotní zbraně doma, aby byli kdykoliv připraveni zasáhnout. To v těch měnících se podmínkách, v tom, co se dneska děje ve světě, by bylo ideální. Profesionální armáda doplněná vyzbrojeným a vycvičeným obyvatelstvem. Pane Klusáčku. My navrhujeme, aby jednak bylo na základní školy vráceno branné školení a na střední školy vojenské cvičení, kdyby paralelně během 4 let probíhal teoretické školení, které by bylo zakončeno půlročním vojenským cvičením, které by končilo na konci září, tak, aby studenti mohli nastoupit na vysokou školu a nestráceli rok. Tak, pan Makovec. Já k tomu jenom, kdyby ta anketa probíhala mezi maminkama různých těch mladých lidí, tak myslím si, že by byla téměř 100% pro přijetí povinné vojenské služby. Já myslím, že by to skutečně mládeži naši prospělo. Jinak já sám jsem důstojníkem armády v záloze v hodnosti nadporučík a prodělal jsem výcviku bojového útvaru, takže umím ovládat pistoli, samopal, jezdit s tankem, s obrněným transportérem, takže myslím si, že je to užitečné, aby se všichni naučili ovládat zbraně a být připraveni. A pane Matějko, k tomu? Já na rovinu řeknu, že naše hnutí v žádném případě nenabízí řešení úplně všeho. A pokud nemáme na něco jasný názor v současné době, tak ho nebudu říkat jen proto, abych se v televizi někomu zalíbil podle průzkumu. Takže pro letošní volby považujeme za klíčové úplně jiné téma a toto konkrétní jsme opravdu neřešili. Tak postoupíme zase kousíček dál k ekonomice a dál třeba i k sociální politice. Začněme tímto. Ekonomika Evropy je v růstu, česká ekonomika je v jednom z největších růstů a státní rozpočet je navržený pro příští rok s deficitem 50 miliard korun. Je to v čase ekonomického boomu hříšné a špatné? Neboť kdy jindy by měl být státní rozpočet navržený jako vyrovnaný nebo dokonce přebytkový než v čase mimořádného růstu? A nebo toto je prostě nedůležité dogma a důležitější je prostě, aby ten rozpočet byl třeba prorůstový? Máte k tomu něco? Je to velmi špatně. Rozpočet by měl být dlouhodobě vyrovnaný a vlády by neměly Česko zadlužovat. My máme v programu zavedení takzvaných ústavních zdaní, respektive ústavních sazeb a mimořádných daní a navrhujeme, aby vláda, která sestaví rozpočet pouze z ústavních daní, to znamená ze sazeb, které jsou definovány ústavou, nemusela žádat sněmovnu o schválení rozpočtu. To by daleko spružnilo vládnutí u nás a bylo by možné realizovat oddělení výkonné a zákonodárné moci, které naše ústava předpokládá, ale fakticky oddělená tato moc není. Pan Sládek? No především jde o to, je tady skutečně ekonomický růst, anebo to je bublina, falešná bublina. Podívejte se na něco. Průmysl, ekonomiku v České republice táhne automobilový průmysl. Vyrobilo se víc aut, ale pozor, zisk jde do zahraničí. Zvýšila se nějaká minimální mzda, průměrná mzda, ale podívejte se na to, co pak minimální mzda se dá nazývat ještě mzdou. Mzda by měla být částka, za kterou se dá žít. Podle mě minimální mzda to je žebračenka a průměrná mzda to je, řekněme, v normálních podmínkách minimální mzda, protože to dělá tisíc euro. Takže to je bublina, kterou nafoukla média před
parlamentními volbami. Nic jiného to není. Je to jenom hra s čísly. Vážení spoluobčané, posuzujte ekonomiku a rozvoj ekonomiky ne podle toho, co se vykládá v televizi, ale podle toho, kolik máte v peněžence a co si za to můžete koupit. Mm-hmm. Pan Makovec. To je konečně hřiště, kde je mojí parketou, protože já jsem profesionální ekonom, tak takže s tím. Díky za to. Naše strana samozřejmě má talenty všeho druhu, ale ekonomika je moje doména, takže když se podívám na plejádu ministrů financí v minulých letech, tak je to skutečně úsměvné. Takže samozřejmě dlouhodobě vyrovnané finance, to je základ. Fiskální politika musí být taková, že v dobách ekonomického růstu je přebytkový rozpočet a vytváří se rezervy a umořuje se státní dluh. A v dobách ekonomické recese může být rozpočet ztrátový, deficitní a podporovat ekonomický růst. Samozřejmě deficitní rozpočet může být i v době války, může být i v době živelných katastrof, takže samozřejmě není to žádná modla mít vyrovnaný rozpočet, ale dlouhodobě státní finance by měly být vyrovnané, stejně tak, jako hospodáření všech rodin by mělo být dlouhodobě vyrovnané. Takže ekonomika, to je skutečně moje doména. Rád bych samostatné téma, kdybyste tomu mohli věnovat, určitě byste se poučili. Děkuji. Je vyhrazeno pro ty prominentní. Hnutí referendum o Evropské unii prosazuje ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu a ten důvod, ten nejmarkantnější, který mohou v současné době před volbami lidé v České republice vidět, je, jakým způsobem vláda s penězi, s veřejnými penězi a s novými dluhy všech občanů České republiky zachází, když před volbami si naprosto neskrytě kupuje různými navýšeními mest, peněz, výdajů, úlideb a podobně pro konkrétní přesné cílové skupiny, u kterých přesně vědí, že jim hodí ten hlas v říjnu peníze a jejich objemy. Takže vyrovnaný rozpočet ústavním zákonem, tak aby tento mechanismus nemohl být používán a tak, aby volby, které jsou parlamentní, nejenom ty říjnové, byly opravdu o ideálech, o soutěži ideálů, nikoli o tom, kdo z veřejných peněz nás všech si koupí více voličů. Tak věc, které se dotkl pan Miroslav Sládek, mzdy, průměrná mzda v této zemi. No, v poslední době mzdy, zdá se, docela rychle rostou. Podle posledních ukazatelů je průměrná mzda 29 300 korun v této zemi. Ale jak docílit toho, aby mzdy lidí v Česku dál přesto tak propastně nezaostávaly za platy lidí v západní Evropě, ve starých zemích Evropské unie, pokud se tedy přidržíme Evropské unie, aby rostly ve státní, veřejné i privátní sféře. Máte na to recept? My často slýcháme v současné době, že je nízká nezaměstnanost a naše firmy potřebují pracovníky a dokonce vyzývají, abychom přijímali pracovníky z ciziny. My si myslíme, že přesně toto, pokud bychom začali přijímat pracovníky z ciziny, je to, co bude ničit výši našich platů. Jestliže teď jsme v období industrializace nebo velkého nebo aspoň nějakého hospodářského růstu, tento růst se musí odrazit do efektivity práce, to znamená firmy, pokud mají málo zaměstnanců, musí hledat rezervy především u sebe. A pokud zvýšíte efektivitu, musíte zvýšit i mzdy. Pan Sládek. No tak především konkrétní příklad. Jednak se odlévá veškerý zisk do zahraničí. Co my z toho máme, kromě soc, zdrav a nějakých těch daní, které stejně zaměstnavatel musí platit, například v automobilovém průmyslu. A řešit to přijímáním přivandrovalců, to není řešení. Příklad, v Brně chybí 100 řidičů MHD. Místo toho, aby těm řidičům zvedli platy, aby vytvořili takové podmínky, aby mohli nabrat z místních, no tak plánují, že tam dovezou 100 Ukrajinců. Sice Ukrajinci jsou také bílí, křesťané a tak dále, takže nic proti tomu, ale není, tady to není řešení. To znamená zabránit odlivu zisku do zahraničí, zdaňovat tady a samozřejmě vždy musí mít přednost domácí. Pan Makovec. Co se týče mest, tak takový ten nejbrutálnější argument, který se uvádí, je to, že u nás jsou nízké mzdy proto, že naši lidé mají nižší produktivitu práce. A já, když srovnám Volkswagen v Německu
a Škodovku u nás, tak já jsem se tam byl podívat. A v Německu ty pásy neběží třikrát rychleji než v té Boleslavi. Dokonce bych řekl, že v té Boleslavi ty pásy běží o něco rychleji. A ti němečtí dělníci mají třikrát takové platy jako ti naši dělníci. Takže určitě je v tom systému něco špatně. Takže ty laciné řeči o tom, že možná máme ano, ale nižší produktivitu práce, co není tomu tak. Co vy byste s tím dělali, aby to tak nebylo? No, samozřejmě je potřeba podporovat české firmy. Je potřeba, aby si i dělníci jako došlápli na to vedení Boleslavské. Dneska ty odbory jsou, jak jsme se učili, že je to takové žluťácké odbory, čili ty odbory spíše kopou za ty zaměstnavatele než za ty dělníky. Když se podíváte na hodinky, které nosí naši odboroví bosové za 500 000, že jo, obleky za 100 000 a tak dále, tak já si představuji obránce práv dělníků trochu jinak. Ne, nemusí mít montérky, to v žádném případě, mohou mít slušný oblek. Takže jako já jsem pro, aby skutečně se dělníci o svá práva drali, včetně tvrdých stávek. To samé učitelé. Já se divím, že učitelé dávno nevstoupí do neomezené časové stávky za navýšení platu. Těch 15%, to je urážka. Vaše strana by je v tom podporovala. Přesně tak. Jako my jsme proto, aby, protože jako za 5 let tady nebude mít kdo učit ty naše děti. Podívejte se, jaký je průměrný věk učitelů, jako jsou jejich kvalita, jako tady v podstatě ano. Tyto vládní garnitury abychom rezignovali, se nerozbíhali dál a dál. Rezignovali na pan Matějka, školství. Jak docílit skutečného růstu mest, aby se srovnali s platy na západě? No, víte, ono je to jednoduché. Bohatě by stačilo, kdyby se do toho stát přestal plést. Když říkáme, že prostřednictvím referenda o Evropské unii chceme vystoupit z Evropské unie, tak to není proto, aby český stát posléze po vystoupení ještě více zasahoval do života, hospodářství, podnikání a případně smluvních vztahů občanů firem v České republice. Stát do této věci podle našeho názoru nemá co mluvit a je to výsadní postavení zaměstnavatelů a zaměstnanců, aby si mezi sebou domluvili pravidla hry, včetně odměny, výplaty za jejich práci. Hmm. A pánové, poslední kolečko, stručné s ohledem na čas. Věc, která se také týká všech. Důchody, důchodová reforma. Potřebuje ji tato země nebo ne? Protože i takové zprávy se objevily z té komise, kterou vytvořila tato vláda. Čili potřeba důchodové reformy ano nebo ne? Tak prosím, vezmeme opačné pořadí. Pan Matějka, prosím stručně. Já si nemyslím, že by byla potřeba. Domnívám se, že jsou úplně jiné zájmy, přednější, důležitější. My máme sociální systém, včetně důchodového systému, jeden z nejstabilnějších v zemích Evropské unie. To, co nám naopak hrozí, je, že v rámci harmonizace práva se k nám dostanou taková pravidla hry v rámci sociálního a důchodového systému, jako jsou v zahraničí, a ty jsou v zásadě dnes už neufinancovatelné. Děkuji, pan Makovec. Jako samozřejmě ekonom, tak vím, jak by důchodová reforma měla vypadat. My nepotřebujeme nějakou radikální důchodovou reformu. Průběžný důchodový systém je to nejlepší, co tady může být. Ten se nedá rozkrást na rozdíl od různých těch pilířů. A proto jde jenom o to vhodně nastavit parametry toho průběžného systému. A takže jako nějakou zásadní reformu nepotřebujeme, ale samozřejmě vždycky je možné něco zlepšovat. Takže samozřejmě upravit parametry toho průběžného důchodového systému. Pan Sládek. Lidé si platí celý život sociální pojištění, takže z toho mají nárok, právo na důchod, ale ne důchod, za který žebrají, za který živoří, ale na důchod, za který se dá skutečně žít. A především by to měla být tedy zásadně věc státu, protože takové to soukromé spoření, kdo dneska, kdo si spoří na důchod u nějaké společnosti, tak nemůže vědět, zda ta společnost ještě dávno předtím, než on půjde do důchodu, neskrachuje. Takže tomu bych rozhodně nedůvěřoval, musí být zachován ten státní důchodový systém. A pan Michal Klusáč. Česká strana národně sociální je pro zachování průběžného důchodového systému a domníváme se, že řešením důchodové reformy není reformovat důchodový systém, ale podpora rodin, aby bylo normální, že v českých rodinách mají rodiče 2 nebo 3 děti. Pokud toto bude, není potřeba nic reformovat. Panové, já vám všem 4 děkuji za účast v této předvolební, debatě politického spektra. Přeji vám, ať se vám daří a při nějaké diskusi v České televizi zase někdy na viděnou. Děkuji. Děkujeme za pozvání. Naschledanou, i když se asi neuvidíme. Vážení diváci, děkuji i vám, že jste se na nás dívali, že jste nás sledovali. Za týden ve stejném čase, ve 14 hodin, bude v České televizi připravena další předvolební živě vysílaná debata v politickém spektru. Provede vás jí Vladimír Kučera. Hezký den.
Překonávají i stovky kilometrů a vydrží běhat 24 hodin bez přestání. Ultramaratonci Kateřina Kašparová a Ondřej Velička. Jak reaguje na extrémní zátěž